Ale statistika, musím mikrofonu, pokud ho dokážeme dostat do takové výšky 230 metry, nebo ty už s tím máš velké zkušenosti. Pavle, musím se zeptat, rok co rok bývá u Houčku, a teď myslím tebe i Kubu, vždycky něco nového. Co je teď momentálně nového u tebe? Dobrý večer. Tak pokud můžu, tak se soukromého života čekám potomka. Já se přiznám, že jsem strašně rád, že hráči, jako seš ty, jako Jakub Houčka, že zůstáváte stále v Děčíně, protože nemyslím si, že byste neměli nabídky z ostatních klubů, ale něco vás prostě v Děčíně drží. Určitě to nejsou peníze, takže dokážu si představit, že vás někdo někde by byl schopen přeplatit. Ale vy pořád tvrdošíně zůstáváte si tady a hrajete si v Děčíně, protože tady je prostě parádní parta, parádní kluci z hraného basketu. Je to ten správný, ten pravý důvod? Já bych vám proto trošku jistější slovo, mě to připadalo všechno rodina. Celý tým, ne, spolupráči, ne, vedení klubu, to je zvolí panušikama, takže mě to prostě připadá jako rodina, jako fantastický projekt, který jsme všichni spokojení, že to je asi ten pravý důvod. Další aplauz. Možnost slyšet, vidět, tak jste v Děčíně považování za hvězdy. Stává se ti, že tě nikde nepoznají v Děčíně? Tak jelikož to řekl, když to řeknu, tak jsem Děčí na Věří, mám měl na tréninky, takže moc se v Děčíně nepohybuju. Ale když tam přijdu, tak lidi ve spíš poznají, a což si myslím, že je hodně příjemný, že to člověka potěší a hodně člověka potěší to, že ty lidi potom vydávají na zápase jako bezpis jako fanoušky, což je fantastické. Máte stálý kádr fanoušků, tam bývá vždycky početná nekláva těch příznivců, ale máte už zmapováno, že třeba ve třetí řadě pravidelně sedí krásná blondýna? Tak, moc pravdu. Si můžu, protože v internet většině si dívám spíš to vědější a nevím, se vře. Pavel Houčka! Děkujeme, tedy vám, že vám zástupce musím komunální financování České spořit.